manžel z poměrně stavu relativně plného zdraví, aspoň zdánlivě, kdy poměrně mladý člověk na vrcholu psychických i fyzických sil, najednou prostě během krátké doby se zjistil, že má rakovinu v tak už pokročilém stádiu, že není možný absolutně nic s tím dělat z hlediska medicíny. Řekli mu jen, že to je vážný, ale neřekli mu, co konkrétně to znamená. Ale mě to řekli a kladli mě na srdce, že on to na mě nesmí poznat. A to bylo strašně náročná psychická situace pro mě, protože já vím, že jsem tenkrát chodila každý den ho navštívit do nemocnice. Já jsem se celý dopoledne musela na to připravovat, abych to vůbec zvládla. Já do dneška to nemám vnitřně rozřešený, jestli to bylo správný, mu to jako teda vlastně neříct. Protože, jak říkám, on na tu smrt nebyl vůbec připraven, on s ní absolutně nepočítal. A když pak přišla, on mě umřel před očima, tak jeho to strašně zaskočilo. Ten žal největší, to přišlo třeba až za měsíc nebo za dva, kdy mi to tak jako úplně došlo. A možná mi to úplně nedošlo doteď, rozhodně ne do těch povodní, které přišly relativně brzo potom a já jsem neměla dost času se teda vyrovnat s tou první tragédií. Paní Johana se dostala na naše krizové centrum v době povodní, kdy její vlastní byt byl vyplavený. Což samo o sobě dost velká krizová situace, ale v průběhu času se také ukázalo, že to, proč vyhledala krizové centrum, nasedlo na předchozí životní krizi, což bylo úmrtí jejího manžela. A vlastně ty povodně přišly v době, kdy ještě ta předchozí krize nebyla úplně zažehnána, což se potom ty dvě krize většinou začnou násobit a je to pro člověka obtížné. A to je často ten důvod, proč vyhledají krizové centrum. No já jsem se to dozvěděla z televize někdy o půlnoci v pondělí, že během asi 2 hodin se mám dobrovolně evakuovat. A tu chvíli nastal v mojí hlavě naprostý zmatek, protože jsem absolutně nevěděla, co mám teda dělat, co si mám třeba vzít s sebou. A neměla jsem dostatek informací o tom, co vlastně přijde. Takže jsem tak ty 2 hodiny zmateně pobíhala po bytě a co mě tak napadlo, tak jsem strčila do tašky, kterou jsem potom odvezla k těm rodičům. A potom celou noc jsem jako přemýšlela, co vlastně v tom bytě všechno je a co by mohlo být zničeno. Ráno jsem tam jela autem, chtěla jsem teda něco odvést už s takovou jako s větším rozmyslem, ale bohužel už to nebylo možné, už byl Karlín hermeticky uzavřen a auta tam už žádný nepouštěli. Ty myšlenky na budoucnost byly dost takový tíživý, protože já jsem vlastně trpěla v tu chvíli jakoby ztrátou perspektivy. Já jsem jako o všechno přišla. O partnera, o věci, o svoji třeba vědeckou práci, knihy. No a v tu chvíli já jsem jako vůbec si neuměla představit, co budu dělat, co bude, jak si budu počínat, jak to všechno zvládnu. Měla jsem strach z nedostatku sil. V krizovém stavu jsme tehdy, kdy nás to, co se děje, zahlcuje a my to nedokážeme zvládnout nějakými vlastními prostředky. Takže prvním krokem taky v té krizové intervenci je to pomoci se v tom zorientovat, co se děje. To znamená formulovat vlastní prožitky. V rámci té konzultace pomáháme klientovi, aby je vyjádřil a aby se v nich vyznal. A i kdybyste vy sama s tím měla nějaké problémy, tak samozřejmě jak můžete přijít to jako nějaký problém. Protože je to vždycky těžký, když je na vás jako kladený ten nárok, že vy jste třeba ten jediný, komu se ten dotyčnej svěřuje. Já jsem na tu situaci zůstala sama, tak jako najednou jsem toho svého manžela postrádala už jenom z takových praktických důvodů. Ale ten byt byl s ním hodně spojený, jednak tam byla ta jeho pozůstalost, všechny jeho věci, jeho knihy. A byl to takový ten symbol toho našeho společného života. Po té evakuaci jsem bydlela u rodičů
A musím říct, že jsem se tam necítila dobře, protože v tom obrovském napětí, v kterém jsem se nacházela, oni jako nevěděli, jak mají se mnou vlastně jednat. A ve snaze mi pomoct, tak prostě pořád měli nějaké dotazy banální, aby mě jako přivedli na jiné myšlenky. A to mě tak nesmírně vysilovalo, že jsem volila raději takový únik někam, kde by byl klid a kde bych měla jako zázemí určitý odbornou pomoc. Ona vlastně u těch rodičů se nemohla cítit dostatečně nějak bezpečně v tu danou chvíli. To neznamená, že by ten vztah byl nějak dysfunkční, ale pro tuto chvíli potřebovala něco jiného a to našla právě tady. To neutrální prostředí a možnost se svěřit lidem, kteří v tom nejsou třeba emočně zaangažováni. To bylo asi tak 3 dny po povodních, to znamená v polovině srpna, a strávila jsem tu 5 dní. Krizová intervence v sobě skrývá prvky jak diagnostické, tak terapeutické. To znamená, my se snažíme jednak vyexplorovat, to znamená nějakým způsobem přijít na to, co toho klienta trápí, a na druhou stranu tam děláme také kus té terapeutické práce. To znamená, domlouváme s tím klientem nějaký postup. Nikdy by ten klient, zvlášť z té první konzultace, neměl odcházet bez toho, že bychom stanovili další krok, jak se s ním bude pracovat dál. Třeba je nutná hospitalizace nebo třeba ambulantní péče. Dál to můžeme dělit na to, na individuální konzultace, na skupinovou terapii. Ležíme na zádech, cokoliv by vám mohlo překážet, si odložíme. Nádech, výdech, ruce i nohy jsou teplé. Nácvik různých relaxací. A něco, čemu se také říká práce s tělem, to znamená, v době akutní krize tělesně reagujeme na to, co se s náma děje. Většinou máme hodně výrazné tělesné projevy, nepříjemné, od těch poruch spánku, poruch chuti k jídlu, přes různé pocity napětí, třesu. Po těch povodních já jsem najednou měla až téměř fyzický pocit, že to už nemůžu zvládnout, že to už je příliš. Zatímco po smrti toho mýho muže jsem ještě teda žádnou pomoc odbornou nevyhledávala. Snažila jsem se s tím vyrovnat nějak sama postupně, ale možná to nebylo úplně nejrozumnější. Říká se, že se obvykle na tu krizovou situaci adaptujeme třeba v průběhu těch 3-6 týdnů. Pokud se to nepodaří do této doby, tak tam hrozí nebezpečí jakési chronifikace toho problému. To znamená, že ten problém se nějak jako zapouzdří, nevyřeší se v tu dobu, kdy je to třeba, a přináší ty problémy do budoucna různou formou. Buď formou třeba nějakých narušených vztahů s lidma, anebo formou nějakých dlouhodobějších psychických potíží. Že jsem měla třeba problémy velký s pamětí, výpadky, skutečně vážný podle mýho osobního, teda subjektivního názoru, nebo i problémy s úsudkem. Já jsem třeba jednu chvíli přestala poznávat některý lidi, který jsem dlouhý leta znala. No a to zejména proto, že pro mě ta hlava je dost důležitá, živím se duševní prací, tak mě docela jako děsilo, ale právě tady mi vysvětlili, že se nemám co obávat, že to je naprosto přirozená reakce, vlastně obraná reakce toho organismu, že to je dočasné a skutečně ty projevy nejzávažnější ustupujou a já teda doufám, že se zase věci vrátí do normálního stavu. S každým výdechem můžeme cítit, že odchází věci nepotřebné, věci nepříjemné, bolest, strach, starosti. Krizový stav je jednak spojen s velkým množstvím emocí. Někdy jsou vyjádřeny, někdy je ten klient potlačuje. Takže si myslím, že v první řadě to provádění tou krizovou situací by mělo směřovat k tomu, aby se ten klient zorientoval v tom, co se mu děje, aby pochopil celou tu situaci a také, aby mohl volně ventilovat všechny ty emoce, které vlastně s tím krizovým stavem souvisí nebo které také provádí ten krizový stav. Aby si uvědomil, že ty emoce teď k tomu patří. Jo? A když je bude potřebovat vyjádřit, tak je může vyjádřit.
protože ono tím, že se jednou vybrečíme, tak jako uvolníme třeba jenom část nějakého napětí. Spíš jde o jistou akceptaci toho, že teď mi může být špatně. Teď mám nárok na to, abych brečela, teď mám nárok na to, abych se vztekala, teď mám nárok na to, aby mi bylo něčeho líto. Já když jsem tam potom přišla, to jsem zrovna byla v rámci tohohle pobytu, tak jsem odsud tam šla. Tak byl to sice strašný ten první pohled, ale už jsem jako nějak věděla, s čím můžu počítat dál, jako co teda je potřeba udělat a tak dále. Už jsem mohla začít nějak jednat. Ale úplně nejstrašnější byla ta doba, kdy jsem vlastně toto nevěděla a když jsem se tam nemohla jít podívat. No v podstatě z těch věcí nepřežilo nic, kromě pár kusů oblečení, který se může třeba vyvařit a nějak se to jako podařilo zachránit, ale jinak téměř všechno se muselo vyhazovat. To se vyhazovalo rovnou z okna, tam prostě vyrostly na té ulici obrovský haldy trosek a pak tam přijeli vojáci s bagrama a to prostě všechno odklízeli. Když si vemete, že třeba sedíte a sám máte nějaké, já nevím, myšlenky, prostě úzkosti, paniky, které vás přepadají, tak jste na to sám a v momentu, když o tom začnete s někým mluvit, tak to dostává nějakou lajnu, dostává to nějaký tvar a ten terapeut je tam jenom někdo, kdo znovu dodává další strukturu, aby ten tvar byl ucelenější. Já myslím, že my tady nejsme jako všeobjímající, jo? To určitě ne. Já myslím, že tady má být ten bezpečný prostor v tom smyslu, že se tady člověk může otevřít a svěřit s tím, co ho trápí. Neznamená to, že jsme přílišní pečovatele, kteří převezmou zodpovědnost za toho člověka, za celý jeho život. To určitě ne. Ten cíl byl jasně daný. Já jsem chodila teda do toho karlínského bytu, tam jsem všechno vyklízela, aby se mohly osekat omítky, vytrhat podlahy, takže jako to už pak bylo naplněné fyzickou prací ty dny následující, dost náročnou. Nebyla jsem na to sama, pomohli mi kolegové ze zaměstnání, ale takže tam už jako byla jasná činnost nějaká a já jsem jako mohla, měla jsem tu sílu tohleto teda dělat. Když se vlastně člověk nebo klient tou krizi provede, tak v tom krizovém stavu je vždycky zahrnuta složka nějaké proměny, nějaké změny. Je tam obrovský potenciál, který když se vlastně nechá projevit, tak ten klient z té krize může být posílen. Může se naučit znovu nějakým novým dovednostem, jak tu krizovou situaci třeba v budoucnu zvládat. Měla jsem pocit, že to bylo správné rozhodnutí, že jsem sem šla a že mě to pomohlo. Že jako teď budu schopná nějak dál s tím válčit už. Když paní Johana odcházela z hospitalizace v krizovém centru, tak samozřejmě se nedá říct, že by byla úplně v pořádku. Je to o tom, že nastartovala nějakou cestu, jak dál, ale nějaké ty potíže samozřejmě doznívaly ještě v dalším období, v několika dalších týdnech až měsících. My nemůžeme za 5 dní hospitalizace někoho úplně nějak uzdravit, změnit, vyléčit. Tenhle ten pocit teďka přetrvává, že můžu teda docházet sem a kdyby byl nějaký problém, tak ho můžu jako okamžitě tady prodiskutovat. A to mi pomáhá, myslím velice, už jen to vědomí, že ta možnost tady je. No pak mi pomáhalo v těch prvních chvílích ta práce. Sice to byla hrozná práce a bylo to docela trýznivý, že jo, vyklízet ten byt, ale zase jako bylo to už nějaká aktivita konkrétní, která měla smysl, který teda v budoucnu pak směřuje k tomu, že jednou ten byt se teda obnoví a zase se tam vrátím, dejme tomu. No a já jsem hodně konzervativní člověk, já jsem tam od narození v tom bytě byla a já bych teda velice nerada se musela třeba přestěhovat někam jinam. Přestože řada lidí tenhle můj postoj mi jako neschvaluje a nechápe to, protože tak je to ta záplavová oblast, může se to jakoby kdykoliv zopakovat, ale i přesto já tak jako nějak hodně lpím na tom místě a na tomhle tom konkrétním bytě. Hrozně ráda bych se tam vrátila a chtěla bych ho vlastně zařídit tak v té podobě, jak byl. Znovu.
Pointa krizové intervence by měla být ta úspěšně tu krizi zvládnout. To znamená mobilizovat ty vnitřní síly, vnitřní zdroje a vlastní adaptační mechanismy. My se v rámci krizové intervence nesnažíme toho člověka změnit jeho osobnost. Pracujeme pouze s tím aktuálním a pomáháme mu, aby on sám byl schopen překonat ten problém. No dneska právě se pořád snažím tak nějak, jako aby se stabilizovaly ty moje poměry vnitřní i vnější, což jde velmi pomalu. Kromě toho teda mám svoji práci, který bych se chtěla věnovat možná teďka ještě intenzivněji, protože to je jediná věc, která zůstala jako taková konstanta, která byla před i po povodní, jinak vlastně všechno je jinak nějak. Já dělám geofyziku, seismologii. Po ulici chodí takový lidé. Já nevím, jestli mám strach, že jich chodí tak moc. Já myslím, že jich chodí tak, jako chodívali vždycky. Vždycky někdo je v krizi. Naším úkolem také hodně je dělat nějakou tu osvětu. To znamená, aby se lidé nebáli přijít, když je něco trápí, aby se nebáli přijít a svěřit se. Já se často setkávám s tím, že s lidé myslí, že jim nikdo nemůže pomoct, že to je jenom jejich problém, že nikdo tomu nemůže rozumět. Když přijdou sem, hovoříme o tom, tak se najednou ukáže, že ta změna možná je. A to je to, co je dobré, aby lidi věděli, že vždycky je možná změna, vždycky je možná cesta ven, i když z jejich úhlu pohledu se to tak nezdá.